Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u webináře společnosti Xtrade Brokers, průvodce platformou Xstation 5. Naše webináře neslouží jako investiční doporučení nebo návod pro obchodování a i když budeme otvírat obchody, tak se jedná pouze o vysvětlení, jak ta platforma funguje. A abychom neriskovali teďka peníze na otvírání náhodných obchodů, tak si vytvoříme demo účet, takže stačí jít na stránku xtb.cz, přepne vás to na com/.cz, dáme demo účet, vyplníme e-mailovou adresu, potvrdíme, dáme odeslat. Já už jsem všechno ostatní vyplnil, takže už mám zvolené i heslo. Přijde vám do e-mailu takové potvrzení potom, že ten účet máte, přihlaste se a dole vidíte číslo účtu. No a teď vy kliknete buď na přihlaste se z e-mailu, anebo, což je druhá možnost, se můžete přihlásit ze stránek, kde dáte přihlášení Xstation 5 demo nebo real, ona to rozpozná samo, na který účet se hlásíte. Tak a mě to zrovna přihlásilo, přihlašovací obrazovka by jinak vypadala tímhle způsobem, vyplnili byste buď e-mail nebo číslo účtu, heslo a byli byste přihlášeni. Tak co v platformě můžeme obchodovat? Nejdřív nás bude zajímat ta levá část platformy a rozdělíme si instrumenty na STC, akcie a deriváty CFD. Akcím se věnovat nebudeme, protože je velmi dobře popisuje kolega Tomáš Vranka ve svých videích. Dám je do popisku videa, pokud vás zajímají akcie, ať se můžete prokliknout a dozvědět se mnohem víc, než na co bychom měli čas v ovládání Xstationu. A další, co můžeme obchodovat, jsou například třeba indexy, které máme jako derivát. My si vybereme jeden z indexů, v současné době jsou oblíbené technologie, tak si to vysvětlíme na US 100. A jako první si tedy otevřeme graf, podíváme se, co všechno je možné. A máme dvě možnosti, nejdřív můžeme spekulovat na pokles a můžeme spekulovat na vzestup. Tím jsou deriváty trošku jiný, pokud člověk obchodoval jenom klasicky akcie, tak ví, že se dá určitým způsobem nakoupit, předvedeme si nákup, kde u té nakoupené pozice ovládáme tu US 100, pokud cena poroste, budu vydělávat, pokud cena bude klesat, tak na tom budu tratit. Můžu si nastavit i take profit, potažením v grafu, vidím zrovna finančně, kolik mě bude vycházet. Take profit je nějaká úroveň, na které se mi zavře obchod, pokud ji dosáhnu. Mohu si nastavit i stop loss. Stop loss je úroveň, na kterou, když by se trh propadnul, tak bych pozici uzavíral. To, co spousta lidí teďka u pozic neví, takže tam nejsou úplně všechny informace, vy si můžete přizpůsobit vzhled tabulky, můžete si nastavit všechno možné, marže, komise, poplatek za uzavření, já třeba používám skoro všechno. Co bych doporučil, jsou swapové body, čas otevření, datum expirace. To jsou věci, které se mně opravdu osvědčily, které se mně hodí. Protože deriváty jsou na 365 dnů. Po 365 dnech držení by se mě sám zavřel. Teď jsme v nějaké lehké ztrátě a já si řeknu, dobrá, už nebudu chtít s tím obchodem pokračovat. Tak jak to udělám? Mám záložku otevřené pozice a já si můžu jednoduše kliknout na křížek. Tu pozici mám zavřenou. Mám vyřešeno. Samozřejmě to samý bude fungovat i pro obchod na druhou stranu, to znamená kliknu na to červené tlačítko, prodám, já jsem teď zvolil objem, který tady je, jo, to není úplně chytrý, tím jak si vybrat objem se budeme zabývat dál, takže určitě se podívejte. Take profit stop loss bude fungovat úplně stejně. Můžu si nastavit take profit tentokrát, protože předtím jsem nakupoval, teď jsem prodal a předpokládám, že v budoucnu nakoupím levněji, tak můžu jednoduše nastavit zase take profit, ale tentokrát pod cenu, nebo stop loss, který bude tentokrát nad cenou. Zase já ten obchod teď chtít nebudu, zavřu ho jednoduše kliknutím na křížek. Tak, obchod je pryč. Takže jsme zobchodovali náš první obchod na derivátovém trhu. Využili jsme páku, využili jsme všechny věci, o kterých už jste kdysi dávno slyšeli. A teď se pojďme podívat na to, jak já si můžu, jaký mám nástroje,
technické analýzy a jak si je přidám do grafu. Ve zkratce, FX jsou funkce. Najdete veškerý indikátory, ať už používáte, co používáte, a jestli je budete chtít na všechny grafy nebo jenom na jeden graf, můžete je tady najít. Dáme 33. Tak, použít na všechny grafy, zaškrtnu, dám použít, u všech grafů se mi nastavil ten indikátor. Pokud používáte třeba klouzavé průměry, můžeme si nastavit klouzavý průměr, libovolná perioda, zase můžu ho nastavit pro všechny grafy, nemusím, jak budu chtít. Můžu mu změnit viditelnost, aby byl vidět jenom na určitém časovém rámci. Já budu chtít, aby byl vidět vždycky, přidám ho do grafu. To není jediný nástroj, další nástroj, který máme k dispozici, je křížek, kterým si můžu změřit, kolik bodů mám pohybu, a ukáže mi to nejenom body, které jsou označeny jako pips, ale ukáže mi to i peníze, procenta, čas, počet svíček. Prostě mám všechny dostupné informace jenom tím, že zaměřím něco v grafu. Tady vidíte zrovna minus 6%. A podle čeho se počítají peníze? Podle velikosti pozice, kterou jsme si tady původně nastavili. A vězte, že 0,5 je opravdu obrovská pozice. My si dáme teď menší pozici, 0,1. A podíváme se, kde bychom ji mohli otevřít. Ještě na základě třeba trendových čar. Můžu si do grafu přidávat trendové linie. Já teďka asi nezvládnu nic extra zakreslit, můžu používat obdélníky k vyznačení všeho možného. Pak velmi oblíbené nástroje Fibonacciho, Fibonacci retracement, expanze, vějíř. Pokud vás to zajímá, tak nám dejte vědět, protože máme zpracované speciální materiály právě na obchodování za pomocí Fibonacciho nástrojů. Můžu si dávat texty, můžu si přidat viditelné hladiny, já velmi často používám ještě nabídku, můžete si zobrazit i kalendář, pro většinu z vás se stane ale graf potom extra nepřehledným, takže kalendář nevyužívám úplně běžně. Protože už jsme udělali nějaké obchody a udělali jsme je záměrně, aby jsme si mohli ukázat i historii, tak vidíte, že já už tady mám nějaké obchody v historii. Ten účet má za sebou pár obchodů, pokud by mě to zajímalo, můžu si přenastavit období. Tenhle účet je z dneška, takže tady další historie nebude. Pokud by byl starý rok, tak bychom mohli mít tento rok, ale účty na demo expirují po 30 dnech, pokud u nás nemáte účet a nepožádali jste o neomezený účet na demo. Chvíle, kdy mám otevřený obchod a už se mi zablokují všechny peníze, tady vidíte potom výšku marže. Takže pojďme si otevřít nějaký obchod, teď už to bude za menší pozici, takže já se přepnu zpátky do grafu. A tentokrát využiju jinou možnost, kliknu pravým a dám si nastavit pokyn. Mám tady objem, vidím hodnotu v dolarech, kolik toho chci nakoupit. A já budu tentokrát opravdu nakupovat, protože u toho, co si chceme vysvětlit, se to mnohem lépe chápe. Takže teď máme menší pozici, než kterou jsme měli původně. I když je instrument kotovaný v dolarech, jak bylo vidět, tak já mám zisk v měně účtu, v korunách. To se mě přepočítá středovým kurzem. Tak. A nastává chvíle, kdy víme, že můžeme dostat takzvaný stop out. Já se přepnu na denní graf, protože tam to bude mnohem lépe vidět. A stop out je chvíle, kdy máte nějakou blokovanou marži a ve chvíli, kdyby mě na účtu zbývala polovina z té marže, což je 14 000 korun, což pro nás znamená minus 190 000, tak já si ten stop loss posunu na minus 190 000 a protože využívám finanční páku, tak tady přibližně vidíte hladinu, kde mě bude obchod uzavřen, protože mě dojdou peníze na účtu. Je to z důvodu, že využíváme pákový efekt. Takže neriskujte všechno, dobře se podívejte, kolik jste toho nakoupili a jestli jste ochotni
buď použít stop loss, který by ten obchod zastavil, mohl by vás zachránit před tím stop outem, abyste neriskovali postupem času víc, než kolik si můžete dovolit ztratit. Pak to může být opravdu nepříjemná situace. Jak se podíváme na to, kolik nás bude ten instrument vlastně stát, kolik toho nakupujeme? Můžeme se podívat úplně stejně, jako jsme se bavili předtím. Máme tady buď to u každého instrumentu informace a tady je takové malé plus. Jo, krom toho, že jsme si přidali už i nový graf, takže ten už víme, jak se přidává. Tak tady máme malý plus a zrovna se můžeme podívat nejenom v dolarech, ale myslím, že to bude i v korunách, kolik toho nakupujeme při tom objemu 0,1. Můžete si udělat představu, abychom nakoupili jenom za to, co máme na účtu a neriskovali jsme nic víc, tak my budeme muset nakoupit pod 200 000 korun, což by v tomhle případě byla pozice vyjádřena 0,03. Ono 0,03 zní jako opravdu málo, ale když si vezmete, že jste nakoupili za 170 000, tak to najednou tak málo není. A tenhle obchod by byl, vlastně ten instrument obsahuje páku, ale tenhle obchod, protože bych měl všechny peníze na účtu, tak by mě ten stop out úplně nehrozil. Myslím si, že bych na tom byl celkem dobře. Takže s tím nic vymýšlet dalšího nebudu. To, co potřebujeme vědět, je, že my můžeme obchodovat na marži. Máme tady sice kontrakt velikosti 170 tisíc, ale na marži nám bude blokovat mnohem, mnohem méně, 8500. Takže my si ukážeme ještě otevření obchodu, který by byl opravdu velký, tak aby jsme měli na něj tak akorát. Takže zavřeme tenhle obchod, který máme za 0,1 a zkusíme maximální obchod, kam nás to pustí a uvidíte, že to bude opravdu velký rozdíl v číslech, který se tam pohybovali předtím a který se budou pohybovat teď. Tak. Máme 0,1, pořád nás to pustí. 20 tisíc, 50 tisíc na CZK, 112 tisíc, 0,5, 140 tisíc. Vidíte, že se blížíme tomu maximu, které můžeme obchodovat. A maximum, co nás to pustí, je 0,71. Jo, předpokládejme, že máme těch 200 tisíc. Můžeme si zrovna nastavit zastavení ztráty nebo realizaci zisku. Já teda nakoupím a nakupuju úplně za maximum, co si můžu dovolit, a budeme ovládat kontrakt velikosti, když se podíváte, tak to přepneme na koruny, tak máme blokováno, budeme mít přes 200 tisíc. Jo. Tak blokováno budeme mít přes 200 tisíc do obchodu, ale to, co ve skutečnosti nakoupíme, je hodnota 4 miliony. Takže my teď máme nakoupeno opravdu v hodnotě 4 miliony na účtu, na kterém je 200 tisíc. Na tohle dejte pozor, protože vidíte, že okamžitě to lítá v tisících, což je nemilý překvapení, pokud se to někomu stane. Každopádně tu kalkulačku ještě jednou, jak ji získáte pro libovolný instrument, kliknete na informace, kliknete na plus, což je otevřít pokyn. A tady máte rozpočítáno, za kolik jste nakoupili, jaké jsou vaše náklady na držení toho indexu a máte tady informaci, že expirace je nějakých 365 dnů. Tak, ale otvírat, zavírat obchody není všechno, co ta platforma umí. Já nechci být vystavený samozřejmě pozici na plnou páku, kde byla výška marže kolem 100%. Tam ve chvíli, kdyby se trh pohnul 100 000 proti nám, což by bylo velmi rychlý, tak bychom dostali stop out. A to, co mě ale zajímá mnohem víc, tak jsou zprávy, protože Xstation platforma obsahuje nejenom deriváty, obsahuje i akcie a obsahuje hlavně informace, ke kterým se můžete dostat. Spousta z nich je zamčená jenom na obchodní účet a spousta z nich je k dispozici tady běžně, takže se dostanete i třeba
na analytické zprávy, což je super. Dostanete se zároveň na tržní analýzu, kde máte sentiment trhu, největší pohyby, ale i akciový screener nebo třeba heatmapu. A tohle je téma, pokud vás zajímá akciový screener nebo heatmapa, tak zase odkaz dám do popisku videa, protože už na to máme zpracovaný superový video a je to téma samo pro sebe, jak ty nástroje používat. Jo, kdežto, jak používat kalendář a vyznat se ve fundamentech, tak když přijde fundament, tak tady prostě vidíte, který fundamenty nás čekají a můžete si alespoň udělat představu, co během třeba dneška nebo zítřka nás bude čekat a můžete se na to připravit. Zároveň jsem si pro vás připravil pár triků, které jsou takovým vylepšením pro platformu XStation. Spousta z vás je přeskočila v tom úvodním nabídnutí, co XStation všechno umí, takovej ten tutoriál, proklikejte si, tak on vám to nabídne. Ale pokud chcete ten křížek, kterým byste si mohli měřit výkonnosti, můžete si měřit, kolik by to bylo v penězích, kolik by to bylo v procentech, dnech, svíčkách, tak se dělá kliknutím na kolečko. Takže když kliknete na kolečko, tak uvidíte křížek v platformě. Taky se mě lidi velmi často ptají, protože já nikam nekliknu a mění se mi časový rámec grafu, který si taky můžete nastavit od minuty až po měsíc. Jo, když si kliknu na minutu, tak opravdu jedna svíčka představuje jednu minutu. A teď ono to jde, i když budete klikat jednotlivýma šipkama nahoru dolů, tak si budete měnit časový rámec v XStationu na grafu, což je taky velmi častý dotaz, který dostávám. Pak je další věc, která se mně hodně líbí, a to je, když chci změnit jeden graf za druhý, tak ho nemusím hledat tady v nabídce, pokud chci třeba hlavní měnový pár euro-dolar, anebo mě zrovna zajímá, jak je na tom EUR-CZK, dám ji vyhledávat. Přidám si ji do grafu. A druhý způsob, který mám, tak je vezmu si graf, který tady mám dvakrát, pro mě je to US 100, který mě úplně tak nezajímá, a já pokud vím, co hledám, tak můžu jenom napsat CZK a můžu si vybrat a my si dáme třeba ještě dolar na páru s korunou. No, to je takový upravení, ono to opravdu zlehčuje práci, když nemusíte nikam klikat a můžete to napsat, tak je to úplně super. Tohle jsou nejčastější otázky mezi ty pokročilejší. Potom patří ještě přizpůsobit panely nástrojů, kdy si můžete přidávat a odebírat jednotlivý linie, jednotlivý, já nevím, tvary. Jo, co z toho používat nechcete, tak na té liště mít nemusíte. Opravdu nastavit se dá velké množství věcí. Dál, co se nastavuje často, jsou cenové alerty. To si obchodníci nastavují často na určitý ceny. A co ještě můžeme, zase po kliknutí pravým tlačítka do grafu, tak můžeme nastavovat buy limity a sell stopy, u kterých je důležitý ten buy limit a sell stop kliknout na určitou hladinu, protože na té hladině, kde kliknete pravým tlačítkem, tak se vám ten buy limit, případně sell stop, zadá. My si to ukážeme teď na grafu zlata. Já bych chtěl, aby když se zlato propadne na 1640, tak abych tam měl nákup, takže si zvolím zase velikost pozice, kterou jsem si vyzkoumal, že je pro mě dost velká, aby mě neohrožovala účet. Dám si, kliknu do grafu, buy limit, vyhodí mi to všechno, co potřebuju vědět a nastavím si pokyn. Samozřejmě i dodatečně na něj můžu nastavit take profit a stop loss. Jo, úplně stejně tak ho uvidím v čekajících pokynech, tady bych ho mohl odstranit. A nebo můžu zlato prodat ve chvíli, kdy půjde nahoru, ale my to neuděláme na zlatu, vybereme si jiný instrument, třeba ten americký index a řekneme 13 700, to je pro nás hladina, na který budeme chtít realizovat prodej.
Tady nezaručuje, že to bude prodáno, může to být ještě nedostatečný potom objem peněz na účtu k realizaci toho pokynu, ale to už se dozvíte ve chvíli, kdy se obchod bude snažit otevřít. Takhle fungují čekající příkazy, které jsou opravdu jako dobrou vychytávkou pro obchodníka, když máte stanovenou přesnou cenu, tak nemusíte čekat u platformy, nemusíte si nastavovat budík v noci a vstávat. A můžete to přesto zobchodovat. Dále, co jde nastavit, tak jsou rozložení platformy, kdy tady nemusím vidět úplně všechno, pokud něco z toho nepotřebuju. Potřebuji jenom graf, můžu si zapnout jenom graf. Pokud potřebuji jenom graf a dole obchody, tak proč ne? Mám tu možnost. A další věc, pokud jsem zvyklý mít historii dole, tak není vůbec problém. Zavřu tady to okno historie, kliknu na plus a přidám si okno historie dolů. Jo, ono je to neúplně nejpraktičtější, protože vy to okno budete muset posouvat a zvětšit, jo, ale ta možnost přizpůsobit si tu platformu nebo si všechno dát nahoru, tak tady je. Protože úplně stejně, jak jsem si upravil čekající pokyny, tak já si můžu dole nechat jenom otevřené pozice a zase nahoru si přidat historii, přidat si čekající pokyny. Teď pozor, kdybychom přidali Market Watch, s čím se občas setkávám, a vrátíme platformu do základního rozložení, tak v tom levém okně už není co zobrazit, takže já tady musím zavřít ten Market Watch a otevřít ho zpátky v levém okně. Platforma nás nově bude upozorňovat i na rolování. Já zrovna nemám otevřenou žádnou pozici, která by to ukazovala, ale rolování vypadá zhruba takhle. Na otevřeném obchodu by vám to ukázalo R-ko a další rolování nastane 18.3. Pokud vás zajímá, co je rolování, nevíte to, napište nám určitě na sales, rádi vám to vysvětlíme, jak rolování funguje. Takže platforma to nově nabízí jako informaci a bývá to teď ičko u jednotlivých instrumentů. Tam se dostanete taky. Tak přizpůsobení vzhledu tabulky, na to jsme se dívali. Obchodní seance. Myslím si, že zbytek si můžete prozkoumat, co ještě všechno ta platforma umí, kromě rozložení a přizpůsobit panel nástrojů. Mě nás zajímá ještě jedno, přizpůsobit zobrazení grafu, kde si můžete vybírat další věci, indikátory, kalendář obchodní seance. Opravdu je toho dost, vytvořte si demoučet, vyzkoušejte si to a kdybyste si nebyli jistí a nechtěli si zničit ten jeden profil, který máte, tak není problém. Přidáte si nový profil, jednoduše dáte test, OK. Vyzkoušíte si, přidáte si grafy, které vás zajímají. Pro mě to teď třeba budou, já nevím, energetické komodity, bude mě zajímat nadgas, ropa. A bude mě zajímat třeba US500. Tak vidíte, že když se přepnu zpátky, tak tam budu mít jiný graf v jiném nastavení s jinými indikátory, než když se přepnu na test, který jsem si vytvořil. Ten zase můžu smazat ve chvíli, kdy se mě nebude líbit. A můžu si vyzkoušet úplně cokoliv. A kdybych náhodou se dostal do bodu, kdy jsem nastavil něco, co neumím vrátit, nelíbí se mi to, jedním z takových příkladů může být, já nevím, změna barev, pokud se někomu povede upravit si barvu té platformy, protože platforma je ještě ve vícero možnostech. Máte možnost změnit si jak pozadí, tak jazyk, jo, výsledky, to je, jestli budete chtít vidět nahoře, tady jsou další možnosti, oznámení, zprávy, e-maily, hlasitosti zvuků. Můžete zapínat, vypínat Traders Talk.
To jsou zprávy, kdy na vás platforma bude mluvit, otvírání pozice, je toho tady opravdu dost a to, co pro vás bude hodně fajn, jsou klávesové zkratky. Na ty se podívejte určitě. Je to jedna z nejužitečnějších věcí, které ta platforma vůbec nabízí. Jo, klávesové zkratky vám hodně zlehčí práci. Pokud sledujete pár grafů, tak možná vám to bude trošku jedno. Pokud máte, ale trávíte v platformě více do času a používáte desktopovou platformu, do které se přihlašuje z našich webovou aplikaci, do které se přihlašuje z našich stránek, tak máte tu možnost. Tak doufám, že jsem na nic nezapomněl. Pokud jste připraveni začít obchodovat, není nic našího, kliknete na otevřít si reálný účet. Vytvoříte si obchodní účet, na kterém kdybyste si něco vyzkoušeli a nějakým způsobem se rozhodli, že to není pro vás, tak zrušit ten účet určitě jde. Jo, není to nic, co by bylo nemožné potom. A jestliže budete mít jakýkoliv další otázky, dotazy, tak nám je určitě pošlete. Jo, jsme na e-mailu sales@xtb.cz a nebo se můžete přijít, pokud máte nějaké dotazy, které budou souviset s obchodováním a se vzděláváním, tak se můžete podívat do sekce XTB Akademie, online webináře, kde jsou vypsané aktuální webináře, které se budou konat, a na našem YouTube XTB Česká republika a Slovensko, tak den můžete začínat s ranním videokomentářem a zůstanete v centru dění nejenom co se týká těch krátkých zpráv XStationu, ale i celý ranní videokomentář kolegy Jaroslava Brichty. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se mi podaří to video rozdělit do úseků, otagovat to, abyste našli jednotlivé věci podle toho, kde se o nich mluvilo, a doufám, že se vám v obchodování bude dařit, že ta platforma splní všechno, co jste očekávali. Ještě jednou, pokud budete potřebovat, tak určitě jsme na telefonu, jsme na salesu a už ve chvíli, kdy se budete přihlašovat, tak pravděpodobně se vám někdo ozve, kdo vám rád pomůže. Přeju vám pěkný den a doufám, že se uvidíme u XTB.